Můžeš. Dávej ty rány do toho. A nehybej se. Nehybej se, dávej ty rány, natáhni ruku. A jedem minutu. 19. To je ono, to už je lepší. S nataženou proplou rukou. A do krytu. Zapomínáš dávat ruce do krytu. Ty máš ty ruky tak, ty tu rány dáváš tak od spodu. Tak musíš dávat, nataženýma. Jeď. Silu nepoužívej žádnou. Prostě jenom dávej s propnutýma rukama tohle. 47, jeď. Nemusíš silně, jeď. Jeď, Honzo. 56. Jeď, natažené ruce, natažené ruce. Natažené, minuta.